Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude video z trošku jiného soudku. S poslední dobou často desítkových videí se posuneme na tier 5 a posuneme se do dalšího replay trio. Ovšem nebude to replay trio jako takový, kde prostě budou tři bitvy s jedním určitým tankem. Ten tank, který bude obsažený v tomto videu, je v podstatě stejný, ale zároveň úplně jiný. V tomto videu vám budu prezentovat dvě bitvy s britskou pětkovou OP Heavinou Churchillem 1 a jednu bitvu s ruskou OP pětkou Heavinou Churchill 3. A jelikož se jedná v podstatě o stejný tank, tak jsem se rozhodl zahrnout tyto bitvy do jednoho videa, což jste si asi všimli i z náhledového obrázku tohoto videa. Tak, co o tomto stroji? Tento stroj, mimo to, že jak vidíte, je hrozně pomalej, uběhla minuta a půl a já jsem se teprve na té zimní malinovce dostal sem nahoru, kam jezdí Heaviny, tak po nedávných buffech má naprosto nesmyslně dobré dělo. Má 76mm dělo, které nabíjí 5,2 sekundy, s hodnoty penetrace si teďka z hlavy bohužel nepamatuju. A tento stroj, mimo to, že má fakt výborné dělo, s dobrým chováním děla, s relativně dobrou přesností, jak má taky výborný pancíř. Myslím si, že to je 101 nebo tak něco, prostě přes 100 mm na věži a na té přední korbě to je 176 mm. Takže tento stroj je opravdu třeba pro čtyřky takřka nepenetrovatelný. A ten, i přesto, že je tento stroj fakt velmi, velmi pomalej, tak když máte příležitost střílet, tak jako já tady, tak si dokážete fakt nastřílet. Zatímco jsem tady kecal o tomto stroji, už se mi tady podařilo ulovit třetí kill a vidíte, že mě cinkl Panzersiffel. Panzersiffel je pětkový německý TDčko, který má tier 8 dělo. Má tier 8 dělo a má na tom dělat už nějakých 200 mm penetrace a neprobil mě. Takže to je asi jenom ukázka demonstrace síly a pancíře tohoto stroje. Poslední tři tanky se nachází někde v okolí kepu. Já opět mám jako jediné 4 killy. Já cítím ten potenciál v těch 7 killech. A navíc, že teďka Covenanter už byl na ránu. Tak jsem samozřejmě si musel vyžrat ho. Takže nyní už mám mimo válečníka taky Deadly Waltersovku. Nějaký slušný damage. No a tady je AMX 40 neboli kachna, která protože mě opravdu nemá sebe menší šanci. Činu jí teďka dá ránu a já si zabiju to AMXko a to samý teďka bude s tím luchsem. Počkám se, až byl na ránu. Sedmý kill, Rasenjai. Já mám tenhle tančík hrozně rád. První třída high caliber, ne, jo, první třída high caliber válečník Rasenjai. 2200 damage, 7 kg, 959 base expů. Jo, to byla dobrá bitva. Já mám tento stroj hrozně rád. Já jsem sice lightkař a medkař a proto nemám rád pomalý tanky. Ale tento stroj tu svou pohyblivost tak neskutečně kompenzuje, že u tohohle stroje jsem schopen to přejít, že je prostě pomalej. Protože tento stroj, pokud se ho ještě nehráli a chcete se naučit třeba hrát Heaviny, tak je to, myslím si, že lepší pětka než je KV1 za mě, jo? Druhá bitva, bohužel jsme se hodili do bitvy až půl minutky po začátku bitvy, ale hodilo nás to na Middleburg a hnedka jsem si tady rozfarmil T14, která mě tu rašla. No a tady právě stojí proti sobě dva přímí konkurenti, kteří taky oba budou zmíněni v tomto videu. Já v Churchillovi 1, tamhle Churchill 3, který má rychlopalnou 57 mm. Je to ta tříliberní zbraň britská. Já vám to řeknu už rovnou teďka,
Vidíte, že tady poukazuju na sidescrape s tímto strojem, protože tento stroj má silný boky. Bohužel, co je velká nevýhoda, je, jak jste se asi všimli z profilu, jak tady vidíte na tom druhém Churchillovi, ta věž je kolmá, takže prostě tam máte nějakou nominální hodnotu pancíře, v podstatě s ní už nemůžete takřka nikterak hýbat. Tady nyní bude trošku... Nyní to je 3v6 jenom, mimochodem. Zabiju Churchilla, zabiju si Durchwagna a... Ten panzer si filmá Alfu 225. Kdyby mě teďka penetroval a dal průměrný rol, je schopen mě zabít. Ovšem, já v té hře už nejsem úplný rajče a dokážu si s těma situacema docela dobře poradit. Doufal jsem, že mě prostě neprobije a dal jsem mu jednu ránu. A nyní ta druhá rána už půjde na sidescrape a hečkem. Takže toto byl můj třetí kill. Ten ruský Churchill 3, což je Tier 5 premiák, stojí 2400 zlatáků, ten bude právě v dalším, vlastně v další bitvě v tomhle videu, tak dostal taky několik asi měsíců zpátky alternativní dělo. Je to další z prémiových strojů, který má na výběr dvě děla. Vlastně to původní, tu tříliberku, to znamená to dělo, který má alfu 90, nabíjí asi 2,5 sekundy. A pak druhý dělo, což je dělo takřka totožní s tímhletím. Já osobně ten replay bude s tím dělem s tou 76mm nebo s tou 6liberkou, nebo co to je, něco takového, prostě s tím větším dělem. Myslím si, že tomu stroji více svědčí to dělo s tou větší alfou a čas nabíjení a poškození za minutu je sice o něco málo horší než s tou rychlopalkou, ale prostě pro mě je to větší tělo než ta rychlopalka lepší. Tady už byla i damageové velmi slušná bitva, 2800 damage, M-ko, válečník, high caliber, půlovka za 6 kg, ocelová zeď, protože se tam cinkal jak divej. Co tam bylo pak, 1205 base expů. Tohle byla také slušná bitva, taky jsem vám tady ukázal, čeho je tento stroj schopný. Samozřejmě se bavíme, když jste na topu proti šestkám, tam už to začíná být horší, ale i tam dokážete být kompetentní. Prostě i tam se dokážete tím šestkám vyrovnat. Nyní už teda plynule přecházíme na toho Churchilla. Nabíjí teda na toho Churchilla 3, na Tier 5, sovětský těžký tank za 2400 zlatáků. Nabíjí teda 5,5, ne 5,2, ale samozřejmě nemůžou být prémiáky ve všem lepší než standardní tanky, i když poslední dobou to tak v skutku bývá. A nacházíme se na mapě kanál a já to krosnu opět, teda teďka, tady ne opět. Tady právě vidíte, že ten stroj je vizuálně velmi, velmi, velmi podobný, až na nějaký kosmetický úpravy. No a tady nyní uvidíte bitvu proti těm šestkám. Stokový Cromwell, který má v podstatě stejný dělo, jako mám já, to alternativní, tak není schopen mě probíjet. Já díky adrenalinu, díky velmi dobrému reloadu právě s adrenalinem, který klesne ke 4,5 sekundám, teď přesně nepamatuju tu hodnotu tam, tak jsem byl schopnej toho Cromwella zabít. A díky taky velmi dobrému gun handlingu tohoto děla, lichování děla, jsem byl schopen dát snapshot z otočky tomu Hellcatovi. Tady si opět zkouším střílet za jízdy, protože tento stroj, jak je pomalej, tak se mu všem to dělo. Samozřejmě rozměřuje za jízdy, ale ne tolik jako třeba jiným tankům. To kávečko si tady píklo moc, já jsem mu dal damage s trackem a nyní už je to takzvaně permatrack, to znamená, já nabím dřív, než on opravuje a to je konec. Samozřejmě klasicky je na ránu a já ho ocinkám. Každopádně mám nějaký kill, mám jeden kill, mám už tady i nějaký damážníky. No a tamhle na zádech vidíme, že nás objel Crusader, Panzer 4 a ještě žije Panzer 4S, neboli ten Star Chaser, ta OP prémiová šestka německá. A já, protože chci ještě samozřejmě damage, tak to otáčím. Tohle už bude nejspíš výhra, vidíme, že náš tým má za A víc tanku, za B víc HPček a ten Cruiser to tady nevíc hraje úplně nejvíc špatně. A já tady nyní dávám ránu tomu Crusaderovi a nyní tady mám obě ty PZ4, jak to Panzer 4S, tak tu normální PZ4. A vidíte, že jsem
že jsem odcinkal obě rány od obou PZ-ek. Teďka opět cinkám ránu od toho prémiového PZ-ka tady přede mnou. Na to se teď taky budu soustředit, zabiju ho. No a nyní tady jenom na zádech ta normální pětková Panzer 4 ve stokové konfiguraci, to můžeme vidět podle HPček a podle vzhledu věže, protože topová konfigurace má na věži takové ty představné pláty. Bohužel jedna rána na auto jim tam šla úplně špatně, přišel jsem o jednu ránu a to znamená, že asi i o kill. Ale to nevadí, jako ukázková bitva s tímto strojem to byla taky. 2300 damage, M-ko, high caliber spojenec, byly to krásné narozeniny, takže 11 000 expů a 172 000 kreditů, s tím, že 154 byl čistý výdělek, takže to bylo super. 1441 base expů, je to tím, že tento stroj už automaticky má strašně velký příjem expů a já jsem navíc zahrál dobrou bitvu proti šestkám a relativně zblízka, takže to bylo tím. 18 výstřelů, 16 trefených rán, 15 penetrovaných, mám tam navíc ještě 722 spotting damage, tím pádem to bylo nějak 3000 kombinovaný damage, což bylo velmi slušný. Takže toto byl, jak vidíte na náhledovém obrázku, britská pětková hevina Churchill 1 a sovětská prémiová pětková hevina Churchill 3. S tím větším dělem. Samozřejmě ten Churchill má ještě alternativu, jak jsem mnohokrát zmiňoval v tomto videu, s tím druhým dělem, s tou rychlopalkou, která má 90 alfů a asi 2,5 sekundy reload, ale mě prostě osobně víc vyhovuje toto dělo, který jste viděli právě v bitvě s tímto Churchillem. Taky jste viděli právě tu Rasenai s Churchillem 1 a Pulovku s Churchillem 1 a pokud jste třeba nevěděli, jak tento stroj pochytit nebo vás zajímalo toto trošku ukecanější video, kde jsem přímo zase až tak nekomentoval bitvu, ale spíš jsem se snažil povídat o strojích, o kterých toto video je, tak doufám, že jste si v tomto videu našli své. Rovněž vám nevadilo, že jsem do replay tria zahrnul dva rozdílný tanky, nechci, aby to bylo bráno tak, že už nemám videa, že si potřebuji nutně nahrabat sledovanost. Videa budou, už fakt slibuju, už vyjde konečně recenze na typa 58 a VZ 120. Už je to naplánované, už to bude prostě. Tak jo, já vám teda moc krát děkuju za sledování, děkuju těm, co to dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, můžete ho určitě ohodnotit lajkem, budu za to hrozně moc rád. Také můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Já jsem Xero a budu se na vás těšit někdy u nějakého zase dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a čau.